Jmenuji se Jaroslav Dušek, hasičem jsem zhruba 41 let, z toho jsem 27 let dělal profesionální hasiče, dneska pracuji na krizovém řízení a teď se nacházíme u jednotky sboru dobrovolných hasičů Brandýsa nad Labem. Co mě přivedlo k hasičům? Moje žena. V podstatě. Protože v době, kdy jsem skončil, dá se říct, fotbalem, tak jsem se dostal sem k hasičům a tady jsem se vlastně de facto oženil. Můj první zásah si vybavuju moc dobře. Na zámku Brandýse nad Labem hořelo uhlí a to uhlí bylo ve sklepeních, takže zhruba tak 2,5 hodiny jsme vynášeli tak 2-3 metráky uhlí. Vybavení je vždycky důležitý. Úplně nejdůležitější je to, že ten hasič má být oblečený tak, jak má, a to znamená, aby měl zásahový oděv kvalitní, aby měl helmu, aby měl rukavice, aby měl boty. A samozřejmě to další je dýchací technika a tak dále. Pokud tohle nebude mít, tak za mě by se vůbec nemělo objevovat tu zásahu, protože což se dneska už ani nestává ani u těch dobrovolných sborech. Ale pravda je, že to vybavení zachraňuje život. Za podporu z nadačního fondu půjdou vlastně do dýchacích přístrojů, to znamená, že je tady postavená obnova do zhruba, dneska bychom mohli říct tak do 3 let, na modernější, kvalitnější, to znamená, že my použijeme tyto finanční prostředky na nákup dýchací techniky. Každý takovýhle finanční prostředky jsou přínosem a vždycky dokážou doplnit ten materiál, který třeba chybí.